Dobrý den. Dneska si společně připravíme lososa s bazalkovým ragu a zeleninou. Začnu tím, že si tady z těch listů bazalky připravím takovou bazalkovou pastu. Nebude to vyloženě pesto, protože nebudeme dávat sýr ani pínie. Bude to pouze bazalka, otrhané listy bez těch větví, potom česnek. Nakrájím na trošku menší kousky, asi tak dva stroužky. Dáme i trochu pepře a soli. Samozřejmě olivový olej. A rozsekáme. Zkontroluji, jak se nám pasta povedla. Máme tam pořád takový kousky bazalky, ale to nevadí. Pasta může být trochu hrubší. Dám si to teďko stranou, budeme používat za chvilku. Teď se pustíme do opékání lososa. Máme tady filety lososa. Jsou očištěné, omyté, s kůží, ale bez šupin. Osolíme. Opepříme. S obou stran. Do teflonové pánve dáme trochu oleje. Počkáme, až se nám pánvička rozehřeje. Pánvička je rozehřátá. Filety vkládám kůži dolů. Čerstvá ryba se okamžitě takhle vzpruží. Je vidět, že to maso je čerstvé a elastické. Přimáčknu tu rybu dobře na tu pánev, aby ta kůže byla celou tou svojí plochou na té pánvičce, aby se nám dobře vypekla. Zatímco si pečeme lososa, připravíme si zeleninové ragu. Máme tady trochu vývaru. Přivedeme do varu. Máme tady připravenou zeleninu. Jsou to vařené bílé fazole, řapíkatý celér, krátce zblanžírovaný, krátce povařená mrkev, cuketa a brambory. Brambory jsou už vařené a společně s cuketou si je necháme úplně nakonec, protože nepotřebujeme, aby se nám tady provářely. Jsou měkké, jak ta cuketa, a vlastně by byly převařené. Ragu přivedeme do varu. Máme tady tu bazalkovou pastu. Protože se jedná o pastu z čerstvé bazalky, přidáme ji úplně nakonec, aby nezašedla a nestratila takovou tu svoji krásnou, typickou chuť, kterou máme všichni rádi. Ryba se nám krásně opéká. Já lososa otočím. Pečeme ho pomalu, hlavně poté, co ho otočíme. A já tam teďko přidám trochu česneku a rozmarínu. Jenom takhle rozmáčknout, aby nám rybu hezky provoněl. Stejně tak ten rozmarín. Krásná vonavá bylinka. Není nad to takhle rybu hezky upít se s bylinkama na pánvi. A speciálně u lososa musíme být velice opatrní, aby jsme ho nepřepekli. Peče se podobně jako třeba steak, měl by být spíš tak jako medium well, ne úplně propečený. Jenom tak si na lososu opravdu dobře pochutnáme. Zatímco se nám tady prováří to ragu, kde už máme zblanžírovanou mrkev, vařené fazole, zblanžírovaný řapíkatý celér. Blanžírování mimochodem znamená jenom takové krátké povaření. V osolené vodě hodíme tu zeleninu, necháme krátce probublat a scedíme. Já přidám teď tu cuketu, brambory, trochu vývaru, protože tady to ragu bude vlastně souběžně fungovat i jako taková omáčka. Losos je krásný, vypadá moc dobře. Můžeme trošku zglazírovat tím krásným výpekem. Já lososa už teď vypnu a nechám ho jenom pomalu dojít té horké pánvy. Dokončíme si ragu. Úplně na konci, jak jsme řekli, přidáme tady tu bazalkovou pastu. Promícháme. Nádherně to tady zavonělo. A ještě před podáváním zjemníme trochu čerstvého másla. Máslo musí být studené, aby se nám s tím ragu hezky spojilo. Promícháme. Už nevaříme. Ještě trochu soli a můžeme podávat.
Použijeme hluboký talíř. Dáme porci bazalkového ragu. Filet lososa. Dokončíme lístkem čerstvé bazalky. A máme hotovo. Tak já doufám, že si tady na tom lososově s bazalkou pochutnáte, že to vyzkoušíte, nebojte se, není to nic složitého. Přeju vám dobrou chuť.